Dobrý večer. I dnešní ráno bylo v Česku výjimečně studené. O celé 2 stupně Celsia chladnější než to včerejší. Průměr na celé Česko tak vychází asi na 1,6 stupně Celsia. A rekordy v minimálních teplotách padaly asi na 10% stanic, které měří víc než 30 let. Přízemní mráz registrovalo 80% stanic v Česku. A mrzlo nejen na horách a v mrazových kotlinách. Méně než 5 stupňů pod nulou bylo třeba i v Třeboni a Táboře. Zítřejší ráno tedy bude podobně chladné. Minima budou mezi 4 stupňů. Celsia až nulou. Mapa vlevo ukazuje přízemní teploty. V 5 centimetrech může být znovu i 7 pod bodem mrazu. Výstraha na mráz ve vegetačním období tak bude platit od 2 do 8 ráno zítra pro celé Česko. Noci se totiž vyjasní a utiší se vítr. A to jsou ideální podmínky pro to, aby se ranní teploty dostaly takhle nízko. Přes den se ale bude rychle oteplovat. Po rozpuštění případných ranních mlh bude zítra v Česku převládat jasno. No a tady jsou minimální teploty ve 2 metrech a vpravo zítřejší maxima. Jen pro představu. Minima budou výrazně pod průměrem. Ten vychází na začátku poslední zářijové dekády asi na 8 stupňů. A maxima budou odpovídat průměru. Ten je pro Česko asi 19 stupňů Celsia. Velký rozdíl bude mezi právě ranními minimy a odpoledními maximy. Třeba v Plzni. Ráno tam bude ve 2 metrech jen 1 nad 0, odpoledne až 20 stupňů. Amplituda tak vychází na skoro 20 stupňů Celsia. V průměru ale ta amplituda na celé Česko, tedy rozdíl mezi minimem a maximem, je kolem 15 stupňů Celsia pro ten zítřejší den. Místa se žlutou barvou ukazují amplitudu menší, naopak modré odstíny ukazují největší rozdíl mezi minimem a maximem. Já už jsem naznačila, že o víkendu bude slunečno. V neděli může do Čech od západu mraku přeci jenom o trochu přibývat. Maximálně ale na polojasno. No a teploty ty budou v neděli ještě o 2 stupně Celsia vyšší než v sobotu. No a tady je vidět důvod. Tlaková výše, kterou na Berlínské univerzitě pojmenovali Haneke, se přesune k východu a po její zadní straně se k nám bude dostávat od jihu teplý vzduch. A nejenom k nám, třeba i do Francie. V Paříži bude zítra až 29 stupňů, stejně jako na Malorce. Naopak chladnější vzduch zatéká nad Balkán. Na Istrii bude jen 20, stejně jako na Krétě. A ještě Sicílie a včerejší silné bouřky. Přívalové deště zaplavily ulice, kanalizace nezvládla odvádět vodu. Sesuvy půdy pak blokovaly cesty uprostřed ostrova. A teď už snímky ze sociálních sítí. Vy jste se zaměřili především na ranní mrazy. Tady je Rolava, kde bylo ráno i ve 2 metrech nad zemí okolo minus 5 stupňů Celsia. Přízemní mráz byl ještě silnější. Podobně mrzlo třeba na západě Čech v Ranicích. No a právě téma ranních mrazů se úplně nejčastěji objevovalo na vašich snímcích. Tady je kupovitá oblačnost, která se dnes v Česku tvořila hlavně na východě, a i ta cirovitá, skrz kterou třeba v Praze slunce prosvítalo. Pro nás tedy podstatná tlaková výše posouvající se dál směrem k východu. Po její zadní straně už jsem naznačila, k nám bude proudit o víkendu teplejší vzduch. Teprve až v pondělí by přes nás měla přecházet studená fronta. Po ní nečekáme žádné citelné ochlazení, ale ten příští týden by měl být už ve znamení velké oblačnosti a častěji se bude vyskytovat déšť nebo přehánky. S těmi o víkendu počítat nemusíme, zítra by v celém Česku mělo převládat jasno. Biozátěž zůstává na jedničce a jasno nás čeká i během noci. Ráno se jen ojediněle budou tvořit mlhy. No a 4 stupně Celsia až 0, to jsou očekávaná zítřejší minima ve 2 metrech nad zemí. Přes den tedy 16 až 20, jasná obloha vydrží, vítr zpočátku jen proměnlivý, později jihovýchodní, ale rychlost nebude nějak silná, spíš jen slabý. Zesilovat vítr bude až během neděle, hlavně na Vysočině. No a v neděli se teploty dostanou na 18 až 22 stupňů Celsia. V Čechách by mohlo být od západu až polojasno, jinak jasno nebo skoro jasno. V pondělí pak studená fronta, na ní déšť nebo přehánky a za frontou částečné ochlazení. Před frontou ještě až 22 stupňů, po ní potom 14 až 18. No a někde kolem 19 stupňů Celsia vydrží teploty i po celý příští týden. V úterý tedy 17 až 21. A všimněte si i minimálních teplot. Jak bude během týdne víc oblačnosti, budou i vyšší ranní minimální teploty. Stejně tak by to mělo být i ve druhé polovině pracovního týdne a zřejmě i příští víkend. Maxima kolem 18, minima kolem 10. Teď události.